Čauky mňauky, ahojky lidi, já jsem DHRIK96, aka Masha.cz a já vás vítám u dalšího videa. No a dneska se podíváme na hru Need for Speed Hot Pursuit. Tuto hru mi daroval jeden skvělý fanoušek jménem Kruťák120, takže jeho kanál budete mít v popisu videa, takže se když tak koukněte. Dobře, a v dnešním gameplay si ukážeme multiplayer této skvělé hry. Tady už vidíte menu. A multiplayer je právě Hot Pursuit Online, takže na to klikneme. Tak, dobře, teď se nám to aktivuje, tak a dobře. A teď jsme v menu a tady vidíte, máme na výběr různé věci a my si dáme rychlý závod. A tady máme herní režimy, Hot Pursuit, a tady vpravo máte napsané, co to je. Jezdci vyhrají závod, pokud se dostanou do cíle. Úlohou policistů je jezdce zastavit. Pak je tady další herní režim a to je stíhač. Jeden jezdec proti jednomu policajtovi, v tomto pronásledování jeden na jednoho. A poslední režim je klasický závod. Projeď se v závodu s těmi nejexkluzivnějšími auty světa a uvidíš, kdo protne cílovou pásku jako první. Takže my si dáme nejdřív klasický závod a tady pak máme na výběr série jako z vozů. Máme tady supersporty, výkonné vozy, supervozy a exotické vozy. Tak my si třeba na začátek dáme ty supersporty a uvidíme. Doufám, že to někoho najde. Hledám hráče, to je super. Fakt tahle hra mě baví a pokud přemýšlíte nad její koupí, určitě neváhejte a kupte si to. Je to sranda. Fakt že jo. Ten single player je takovej, nevím, takový možná, pak se dostaví stereotyp. Jo, ale ten multiplayer je suprovej. Aha, tak jsme v lobby sami, tak musíme čekat na hráče. Doufám, že se někdo napojí. Nebo že bychom to ještě lívli a dali to znova. Někdy to bohužel nikoho nenajde, no, to se stává. Ale nevadí, tak dáme to, zopakujeme to, super sporty to byly. Před chviličkou jsem hrál právě a to se mi to podařilo vyhrát, konečně jsem vyhrál a máme tady jednoho týpka, už tři jsou tady. Vidíte takhle, když na něj najdeme a dáme tap, tak se nám ukáže jeho statistiky, nebo lokace, takže je to Rus. Tuto hru má 22 hodin, počkejte, teď nás to odpojilo, aha, nevím proč nás to odpojilo, ale ok, tak ještě jednou, naposled, doufám, že už to vyjde, už bych si totiž rád zajezdil a určitě vás taky nebaví se dívat jenom na menu. Tak dělej, prostě, ať to někoho najde, jinak to budu muset nenápadně střihnout a jo, tak jsme tady opět, to jsou ty samý. Takže závod začíná za 39 sekund, takže si počkáme chviličku. OK. A ještě k této hře, myslím, že na Steamu teď byla za 5 euro, tuším, ale ta akce končila dneska v 1 ráno, takže bohužel už za 5 euro tuto hru nekoupíte, ale kamarád mi říkal, že na Key4U to mají za nějaký 200 taky, takže fakt pokud přemýšlíte nad koupí, já můžu jenom doporučit, ten multiplayer je sranda a určitě pokud to má nějaký váš kamarád, tak si myslím, že to bude ještě větší sranda, když to budete hrát s přáteli. Třeba Kruťák to koupil i Hudíkovi, takže s Hudíkem bych mohl na tuto hru něco natočit, jakožto třeba z kebab do ruky, možná, že by byla sranda. Dobře, a my už tady máme na výběr auta, takže tady máme nějaký Porsche, Subaru, Nissan, BMWčko, Lancer. Dobrý, a vždycky vpravo vidíte maximální rychlost a tak, a mně se hodně líbí, já si vezmu si toho Porsche, jako uvidíme, dáme si třeba s černou barvu, tak dobře, a teď už jdeme hrát, takže tady vidíte tuhle tu mapu, kterou pojedeme, asi tak, a v této hře je úplně strašně jednoduchý ovládání, úplně fakt suprový, tady jdete do zatáčky strašně jako dobře do driftu, to vám ukážu, jestli se mi to povede, teda doufám, že se mi to povede. Já to jako umím, ale když natáčím, tak většinou se mi stává, že to prostě budu fail, že to failnu. OK. Jmenuji se DHRIK, normálně klasika. Tak a jedem. Tak, dobře. A vždycky je dobrý jízda v protisměru, hej, hej, hej. Protože se vám nabírá dusík, který vidíte vpravo dole, tou zelenou čáru. OK, natáčím na 50 fps, drží se to, dobrý, a jedem. Dáme dusík. Tady máme první ostrou zatáčku. Oh, tak to vezmeme také do driftu, vidíte? Úplně suprově,
Tak a zatím jsme první, no, což nám asi dlouho nevydrží, ale okej. Doufám, že jsem dobře slyšet. A tato hra má taky úžasný soundtrack, prostě ty písničky se dost hodí k tomu, takže úplně super. Tady máme další vostou zatáčku. Tak vidíte, prostě úplně superově do driftu, fakt super. Zapneme dusík. Tak, tady další zatáčka. Je, tady jsem mohl jet s kratkou, no, tak teď oni pojedou s kratkou a... Už mě předženou. Ou, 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 ou. Tak to mi nevyšlo teď, to mi nevyšlo. A tady ten, co je za mnou, vidíte ve zpětném zrcátku, ten už mě za chvilku předžene, jak tak vidím, protože... Ne, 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 ne. Dobře, dobře jsem to vybral. Tak, teď je tady zatáčka docela prudká. Ano, krásně, a on je za mnou. Ten už jde přede mě za chviličku. Ale já se nenechám. My se nenecháme. Drift. A dusí. Oh, krásně se přede mě dostal. Musím uznat, že borec celkem. Ale já jsem za ním, takže docela blízko. A navíc jdu do, jak se říká, do pytle. Jestli nevíte, co to je, tak ten... Jízda ve větrném stínu se tomu říká. A to je vlastně, že jste takhle za ním a jedete i pak ještě rychlejš. 280 to valím. Wow, wow, bitch, hele, taková rovinka, teď tě nandám, kámo. Teď končíš, brácho. Hej, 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 řekl jsem, že končíš, ne? On má taky Porsche, stejně jako já, to vezmu s krátkou, buzerante. A jo, no. Však nehraj to, když to neumíš. Ne, dělám si srandu. Samozřejmě, kdo se směje naposled, ten se směje nejlíp. Oh, tak to jsem si vůbec nevšim. Říkám, teď jsem to tady pěkně posral. Wow, to je škoda, mohl jsem mít úplně luxusní náskok. Teď mě zase... to je fail, to byl fail. Ale jedem. Ještě není všem... Všem, jak se to říká. Všem dnům konec, ale tady to nějak... To je blbost. Tam vidíte vpravo nahoře kolik, 8,4 km do cíle, což už není hodně, protože když jedete skoro 300, tak to fakt rychle uteče. Já hlavně chci dohnat tamhle toho, protože rád bych to vyhrál, tenhle závod, i když nevím. Nechám si nabrat dusík a pak v jednom momentu to vypustím. Valíme to 270 a tohle poršátku už víc nedá. Ne, já to pustím, ten dusík. Ou, ou, ou. Teď on trošku zpomalil. Wow, pěkně, pěkně, pěkně. Pojď do smyku. Tak, nádhera, nádhera, nádhera. A jedem, dusík. Ne, zase jsem se rozsekal. Nevadí. Nevadí. Že bychom to vzali tou zkratkou. Ne, to se nevyplatí. Možná, že by se to vyplatilo, ale já na to seru. OK. Zase. To trošku, trošičku doháníme. Pojď sem, já tě doženu, ti říkám. Ty vole, ale... Máme stejný autiásko, takže... Ty vole, 3 kilometry do cíle. Ale řekl bych, že ho pořád doháním, že jedu víc. Se na to podívejte, že se k němu prostě přibližuju. Tak, teď tě nandám. Mám tě. Nádhera. Do prdele už! Sorry, že jsem teď vylít trošku, ale úplně... Proč bourám, bože? Čekuju moc mapu a nedívám se na cestu, no. OK. Wow. On je furt za mnou, ale... To není dobrý. To není dobrý, už kilometr do cíle, to už musím dát. To už musím dát a vyhrajeme tento závod, tamhle už vidím cíl. Už vidím cíl, ano, a tento závod už asi vyhrajem, pokud se nic nestane. Jo, jsme tam, jsme první, tak jo, super, dojel jsem na prvním místě, proč ne, not bad. OK, tady víte naše časy, ten poslední ještě závodí, tak už dojel do cíle. Tak, to byl souboj, tyjo, to byl souboj, tak dělejte. Tak, jo, jsem první, já vím. Ano, teď se nám přidají expy. To můžeme přeskočit, teda pokračovat. Tak, dobře. Tak jsme ještě v této samé lobby a já to odpojím teď, protože vám chci ukázat ten další mod.
A takže teď jsme měli závod a teď si ukážeme ten Hot Pursuit, takže to je jezdci vyhrají závod, pokud se dostanou do cíle úlohou policistů je jezdce zastavit, takže tady budeme mít navíc i policisty. A super vozy jsme si teď ukázali, takže si zkusíme dát ty výkonné vozy, doufám, že to někoho najde. A pokud ne, tak to bude špatný, ale tak nevadí. Takže hledám hráče, prosím, ať to někoho najde. Nevím. Že by. Jo. Máme tady nějaký týpky. Závod začíná za 54-53 sekund, no, takže si počkáme chviličku, ale tak to nevadí. Takže fakt super. Wow. Jinak dneska je pátek, tuším, kolik je hodin, já se kouknu na mobil, 11:51, což je super. Měli jsme teď vlastně 3 dny volno, ve středu byl státní svátek a my jsme ve čtvrtek ani dneska nešli do školy, protože jsme měli ty 2 dny ředitelský volno, takže fakt super. Hodí se to, tyjo. A v pondělí samozřejmě už jdeme, což je taky škoda, ale tak OK. Dobře, takže závod už nám za 10 sekund začne. Máme tady teda mod, nebo herní režim Hot Pursuit a vozy máme jako výkonné vozy, takže to jsem sám zhrvej, co tam bude za auta, uvidíme. Teď se napil, tak a teď. Jo a jo vlastně, a jo, teď se, teď. Já jsem policajt, hraju za policajta, což jsem nechtěl, ale tak OK. Aha, máme tady krásný Porsche, tady to už máme všechno zamčený, OK, takže si vezmeme to tady to, protože nic jiného nemáme. Aha, pěkně. Tak, a dáme vybrat. Čekání na zahájení, já se napiju. Tak, dobrý. Tyjo, kde mám ty? Tak a naším teda cílem bude ty závodníky zastavit, prostě je vyštípat. A což bude těžký, no. Tady si myslím, že je lepší, když hrajete za toho uprchlíka. Protože prostě vaším úkolem je jenom utíct, ale ty policajti mají víc práce. Nevím, jestli se mi to povede někoho rozštípat, když oni budou mít třeba slepší auta, jakož to rychlejší a tak. No nic, ale my jsme zase tři, oni jsou tři, OK, každý si vezme jednoho. Dobrý, a my už jedem. Takže máme krásné Porsche. Jinak graficky taky moc pěkné, pěkně. Udělaná hra, je to hra z roku 2010, takže vlastně už 3 roky starý, vůbec mi to nepřijde, strašně to uteklo, tak dobrý. A to, ta zelená čára nad těma našima protivníkama, to jsou, to je debil, ty vole, to jsou logicky životy, že jo, toho, tak počkejte, já se ho nechám předjet, tak, to jsem potřeboval. Aha, ale jo, dobrý, vybrali jsme to. Vybrali jsme to a musíme ho sundat, no. Tak. Ne, to se mi nepovedlo. Hele, my máme záterasy a tak. Ale teď já nevím, jakým tlačítkem se to pouští. Aha, tak super. Tak on mi dal pásy, já nevím ale jak se to pouští, což je docela fail, tady to bude, tady ten moc jsem neměl dávat. Já opravdu netuším teď, jak se pouštějí ty záterasy a tak, nebo ty hřebíky. Ne, teď se omlouvám, jsem moc nemluvil, ale já se soustředím. Ty vole. Ne. To je hajzl. Já vůbec nevím, ale jak se zapínají ty hřebíky nebo tak něco. To je na nic, tyjo. To jsem zabil. Myslím, že nějak to se zapíná tady, tyjo. Počkejte, já to zkusím. Počkejte. Jo, jasně, to se pouští tady.
Tak to je jiný. Jedem. Wow, netrefil jsem ho zas. Teď jsem zase nemluvil, protože já se snažím úplně soustředit, když mi to... Počkejte, já musím pouštět ty. Počkejte, ale já nevím, jak se to pouští. Systém je rušený, proč? Hele, on už je... Tady ten je úplně rozbitej. Tak. Ale já ho za chvilku... Ale on je nějaký AFK, ne? Jo, aha, on havaroval. Tyjo, máme taky docela dost rozsekaný auto. Tyjo, já vůbec nevím, ale jak se pouštějí ty blbosti, nebo vím jako, ale nevím, co je co. Chápete? V začátku jsem myslel, jak vidíte to, třeba záterasy jedničku, tak jsem myslel, že to pouští jedničku, ale není to tak, bohužel. Tyjo, my nezničíme asi ani jednoho protivníka, no. Což je špatný. Takže drift tady. Tady to je fakt super udělaný, tyjo, se mi líbí moc. Ne, to není závodník, já myslím, že to je závodník. Nevadí. No tak tady ten mod je fail, je vidět, že ho hraju úplně poprvý. Měl jsem si zjistit nejdříve, jak se co ovládá, což je fakt moje chyba, za to se omlouvám. Takže tak, takže tady hodíme ještě drift. Nádhera, nádhera. Prosím tě, nelaguj se, drž se tam na těch 50 fps. Dobrý, doufám fakt, že jsem dobře slyšel, že mě ta hra nepřeřvává, ale já to když tak ještě stiším ve Vegasu. Takže tak, tady vidíte krásná dlouhá táhla zatáčka. Hele, my jedeme 300, jo, wow. Ne! Dobře jsem to narval. No, tak já už nehraju. Tak tohle z toho... Opravdu chcete ukončit hru, protože hra bude ztracena, jo, to je mi jedno. Teď mi je to jedno, nebaví mě tady ten mod. A dáme si teda ještě stíhač, jeden jezdit proti jednomu policajtovi. No, zkusíme to. Nebo počkejte, já se nejdřív podívám na to, jak se to ovládá. Takže nastavení dáme. Nastavení, to bude tady asi ovládání. Jo, tady. Takže EMP je 4. Záterasy jsou 6. Turbo, podpora helikoptéry. To je 8 a 2 je hřebíkový pas. Tak počkejte, já si to přenastavím, takže dáme si hřebíkový pas si dáme na 1. Podpora helikoptéry si dáme třeba na 2, za teda si 3 a tady to necháme na 4. Takže 1 je hřebíkový pas, podpora helikoptéry je 2 ruční, no. Snad to půjde, no. Chcete provedete klasice? Ano, chci. Uložilo se to, doufám. Jo, dobrý. Tak jo. Takže jdeme na to. Takže dáme si ještě Hot Pursuit online. A dělejte... Dobře, rychlý závod. A dáme si teda ten stíhač a dáme si třeba ty super vozy, uvidíme. Doufám, že nám to nikoho najde. Takže tady to je to mod 1v1. Takže jsem tu zatím... Ne, už je tu týpek. Jeden, dobrý. Doufám, že budu to, já nechci být policajt, já chci být ten, co bude zdrhat. Prosím. Uvidíme za 6 sekund. No, jsem fakt zvědavej, doufám, že... Já nechci být policajt, prosím. Prosím, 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 nechci být policajt, nechci. Jo, jsem. Dobře. On je policajt. Aha, on je nejvyšší strážce zákona. Aha, tak on to má nějak to. On už je nějaký dobrý tady ten týpek, tak to asi nevyhraju. Takže tady ty auta už máme zamčený. Ano, vidíte, to jsou fakt už pěkný auta. Takže tady máme Viper, Lamborghini, Corvette a tady Porsche. No, dáme si třeba z toto. A barvu si dáme, no to není špatná, dáme si to. Ty ale tady mě chytí, když on má, víte, tady máte jakoby...
když hrajete za policisty, tak máte takový průkaz a tam vám se ukazuje takový level, dá se říct, a 20 je úplně nejvyšší. I u těch zlodějů je tak 20 nejvyšší a on právě má u policie nejvyšší level. Jakožto 20. Takže tenhle závod, myslím si, že mě lehce dostane. Protože je to nějaký týpek. Tak. Wow. Takže počkejte. Já nevím, co dělá. Wow. Sorry, ale tohle fakt nevím. Co jsem zapl teď? Aha. Aha, já jsem zapl nějaký turbo. Vůbec netuším. Dostanu na matku, ale nevadí. Aha! Tak už mě chytil, no. Tak to je jiný. Jiný borec. Tak to je jiný borec, tady ten týpek, tyjo. Wow, to je týpek. Ten už to asi fakt umí a hraje to nějak dlouho. Ale nevadí, aspoň zkoušíme něco novýho. Jeď. No, tak já nevím, fakt to neumím tohle to, no. Nevím, jak se bránit proti tomu EMP, zatkli mě. Docela borec. Je dobrý. Dobrý, tak to jsme si ukázali poslední mod. Tady ty jsou už pro ty asi hráče, kteří to fakt víc umí. Ten závod je taky lepší možná. Tady to je sranda, když to hrajete třeba s kámošem, jo, než proti nějakému týpkovi, co to třeba už fakt takhle umí. No nic lidi, to by pro tohle video bylo všechno. Pokud se vám líbilo, určitě ho olajkujte, okomentujte a já se budu těšit u dalšího videa. Takže se mějte a zatím čau.